A máme tady vztahový výklad, pojďme se podívat, v jaké kondici je váš vztah, co udělat pro to, aby se zlepšil, nebo co naopak nedělat. Je to výklad na hromádky 1, 2, 3. Veřejně bude jenom taková zkrácená verze, pro ty, co by byli zvědavější, tak musíte na moje Hiro Hiro. Dejte si pár nádechů a výdechů a zasoustřeďte se na jedničku, dvojku nebo trojku. Možná už s vámi rezonuje ten výklad. Možná už víte, kterou tu kupičku. A podíváme se na první kartu z jedničky. Mráčky, těžkosti a problémy. Takže ve vašem vztahu se teď objeví těžkosti a problémy, nejasnosti. Vztah může být nemocný, nebo i jeden z vás může onemocnit, může mít problémy s dechem, s krkem, dýchací ústroj je namáhané, komunikace nemusí být úplně příjemná. V mráčkách vždycky řešíme nějaké problémy, takže v nejbližší době vás čekají nějaké starosti, řešení nějakých problémů. V mracích jakoby rada té karty je, sklidni se, nevidíš všechno, je zataženo. Věř, že za chvíli se mraky rozestoupí, bude jasno a tu situaci budu moct vyřešit daleko lépe, daleko konstruktivněji. Teď se můžeme dohádat, říct si slova, které nechceme, to může způsobit právě problémy v dýchacím ústroji a můžeme vygradovat nějakou hádku. Ale když si dáme na čas, když se sklidníme, když počkáme, když pozbíráme veškeré informace, tak určitě ta komunikace bude daleko lepší. Vidíte, že těch kartiček je tam ještě mnohem víc, ale to si necháme na Hiro Hiro. Tak, pokud jste si vybrali dvojku, pojďme se podívat, jaká je první její karta. Karta medvěda. Karta medvěda je velmi silová karta. V ní se schovává spousta věcí. Je to to vztahový výklad, takže do vašeho vztahu může přijít nějaká arogance, můžete narazit na něco, zároveň tam může být žárlivost, majetnickost, můžete jeden druhého chtít ovládat, protože to sebou medvěd nese. Na druhou stranu karta medvěda je karta ochrany, takže se můžete cítit být pod ochranou, ale rozhodně byste si měli dát pozor na to, aby se jeden z vás dvou nedostával do té role toho rodiče. Jo, kdy prostě já ten vztah vedu, já to určuju, já to nejlíp zařídím, já jsem praktická, on by to stejně blbě udělal, nebo ona se v tom nevyzná. Prostě žádný takový. My jsme partneři a všechno musíme řešit z roviny partnerské. Jakmile se jeden z vás dostane do role rodiče, toho druhého automaticky staví do role dítěte. A tady ty energie narušují vztah nesmírně moc. Jo? Takže tam tohle pohlídat. A co se týká medvěda, tam může přijít i nějaká sexualita, takže buď vy překvapíte partnera něčím příjemným na této rovině, nebo on vás může překvapit něčím příjemným. Pokud bude jeden z vás dvou potřebovat pomoc, určitě tě můj partner poskytne, protože karta medvěda je nápomocná, je ochranná. To je moc hezká energie v tom vztahu, vzájemně si pomáháme. Říkám, pohlídat žárlivost, majetnickost nebo střet nějakých dvou ek, kdy se prostě proti sobě postaví dva medvědi a nechcou ustoupit ani jeden. To je potřeba v tom vztahu pohlídat, ale jinak medvěd je taková karta jako pojďme spolupracovat do určité míry, pojďme se ochraňovat, je to taková karta, která je vášnivá, takže do všeho vkládá určitou vášeň, určitou dynamiku. Určitě to není nudný vztah, ale říkám, ty úskalí jsme si řekli, který ten medvídek přináší. No a teďka, kdo by chtěl větší výklad, tak už může na to moje Hiro Hiro a tam budeme vykládat ještě o dalších kartičkách, které tam jsou. Tak a kdo jste si vybral třetí balíček, pojďme se kouknout na tu úvodní kartičku a co nám bude říkat. Jejda, jejda, moc hezká karta. Já se na ty karty nedívám, takže dopředu nevím. Karta srdce znamená, že ve vašem vztahu by měla zaplanout harmonie, láska. Srdeční čakra se nám rozvibrovává. Měli bychom vztah zdokonalovat, měl by jít do laskavosti a vlastně veškeré věci, i když ten vztah nebude úplně vyladěný a i když teď třeba řešíte nějaké problémy, tak rada téhle karty je jdi přes srdce. Jdi přes pocit, jdi přes intuici. Nikoliv urvat to hlavou, nikoliv to kontrolovat, nikoliv moc a síla, ale srdce, srdeční čakra. To je velmi jemná energie lásky,
přijímání, ale je tam v něm i odpuštění. Srdce umí odpouštět, rozum neodpouští. Rozum nám to furt vrací zpátky a vyhodnocuje, jaká to byla velká zrada. Ale srdce jako takové odpouštět opravdu umí. Takže je to i energie odpuštění a všechno tohle se vám může zúročit v tom vašem vztahu a zase v něm může zavládnout harmonie, klid a mír. Můžete společně prohlubovat právě esenci lásky, esenci přijetí, esenci nehodnotím toho druhého, miluju ho takového, jaký je. Nepotřebuju, aby vyhovoval něčemu, jo, protože srdce miluje. To neřeší, jestli ten druhý je bohatý, chudej, chytrý, úspěšný, prostě jemu to je úplně ukradený, ono miluje. To je čistá láska, čistá energie lásky, ona neposuzuje. A tohle by se v tom vztahu vašem mělo promítat, to je hrozně hezká karta. Takže užívejte si vašeho vztahu. A my už se půjdeme spolu s divákama, který mě sledují na Hiro Hiro, podívat na ostatní kartičky. Tak jo, výklad na 3 karty je hotov. Doufám, že se vám líbil. Jednoznačně ti, co měli šťastnou ruku, vybírali 3. 2 taky nebyla špatná. Nejvíc komplikovaná byla 1 v těch mráčcích, ale takový už je život. Některé vztahy jsou krásný a jiný mají trošku propady. To je úplně normální. Neznám vztah, který by jel jen monotónně, že by jsme všichni byli krásní, zamilovaní, šťastní na věky věku. Vždycky jsme jdem nahoru a dolů a je důležitý, když jsme dole, aby jsme společně zapli a ten vztah zase vytáhli nahoru. A v těch vrchních vibracích té lásky byly co možná nejdéle a do těch spodních žárlivých, majetnických, usurpátorských, manipulujících rovin jsme padali co nejméně. Tak jo, mějte krásné dny.